Čechu, uvědomíš si to, ty vole, jo? Jo, mluvím Můžu. Anglicky. Čem jdeme, bebe. Okej. Žádný slovák to nejde. Přišel. Všecko v pohodě, jdeme. To je v pořádku. Ježišmara, jsou tam, bacha. Můj aim, prosím, bitch, house high. Okno, teda okno, auto. Auto, jeden. No, furt tam je. Dveře. Ouuu. Oh. Já tam věkil přes pěkně. Aspoň plant, no. To je vole. To bylo do piče, vole. No, to je gon. Nás tam věkil pěkně. Mě dal na jednu jedinou ránu z úsp. Mě taky. Do hlavičky, jaký bych řekl. To bylo nechlupce, jo. Dívej se, jak to tam je, to si vyfoť. Tak to je husté. Jdeme na to. Mohli bychom to začít hrát. Pojďme. Kupujem? Mám 2000. Koupíme Negev a bude to dobrý. Jdeme na to. Pojďme no. First buy. Marty, řekni kolikám, jo? Jasně. Mene, protože máš SMG. Musíš být informátor. My nemáme SMGčko, v ruce máme SMGčko právě. Jeden middle, jeden Ačko, Bčko. Takže... Bčko. To je jednoduchý. Smoknuli si long, jdeme short, nebo kam jdeme? Bčko. Dobře. Pokud je jeden B, kluci. A zase sám. Ale piču, jsme tam 30. Nebyl jsem tam sám. A nestřílíte nikdo. Střílíme, kurva, co máme ještě dělat? No tak sorry. Piča, jich tam všude moc. To je jináčí liga, no. Tak hlavně jsme prohráli první kolo, že jo, takže to je... Mohl by to dát. Čistě teoreticky, nemá bombu, ale... Nemá helmu. LOL. Reload, doktor, co si děláš prdel, ne? Co děláš prdel, přesně, jako... Fuck! Ty pičo, nabíj si to, děkuji, vole. Obíhá ho, myslím. Vem bombu a zdrhej, tyjo. Jdeš bez bomby, a jdeš kamkoliv. Čekuj cornery. Check those corners. To je špatný, to je špatný. Ne na tichučku, je to dobrý, dá kill, určitě mu věřím. Ale on nás neslyší, můžeš mluvit na tichučku. Ale já se soustředím, já si představit, jak bych to hrál, a bum, dřet piče, to je na hovno. Jo no, hlavně, že když chcípneš, tak hned do toho meleš v ostatním. Ano, já to chci, to je srdcerivý příběh, jak jsem dostal kulku do prdele. Máš v srdci písničku? Máš v říči, už jsem se lékl. Co na ně může být, ty? Přesně. Dobaj downrank, už to vidím. Bohužel, no. Ty double AK dlouho mě nebudeš, no. Tak jako posledních 8 her bylo všechno výhry, tak jako... Víš co? Nějaká prohra možná by už jako... Jako už bych taky mohl dostat dobláka, že? Jako ale... Bludišťáka. Hele, Martošu, mě to zabralo asi 6 nebo 7 výher po sobě. Já mám. Defuzuje náhodu. To už je to nebo volající. On to defuzuje, to mě poser. A on to dál, good job. Jo, Murte, nehekuj. To ještě budu nasraní teď jak Oleandří. Tož kupujem, ne, děcka? No přesně. Tož Ačko? Tož já vám dám info. Co jdem, co jdem? Ačko. No to se uvidí, já vám dám info. No co zatím jdem, co jde jdem? Ačko. Dva Bčko, jeden mid. Jeden z nich má 18. Pojďme. Jeden má 17 ráno. Strejko, máš hezký avatar. Není můj. Au. Bacha napravo. Pravo clear. What? Dva yeah. CT, dva CT. Já jsem dal headshot, vole, to mě poser. Short. Short. To je ten, co mě reknul. Aha, Wolf váže granáty. To byl Mort. Mena, klid. Jo, Wolf taky, jo. Piče, já jsem byl ve fleši, vole. Ty kokot, vole. Kurva! Wolf? Ale hovno. Ano, Wolfe, to byl tvoj! To pič, a ten mě fuk. Ten mě fuk, dobře, ty. Ty jsi, vole, bazerant, fakt, vole. Ty tam byl, vole, smoke za ten a nemůžu. Jako? Ne, Mort má tady milion peněz. Smoke jsem dávno neházel, vole, já co děláš? Hlavně Bčko. Můžu pojďte. Dostat drop, prosím, pěkně. Ne. Děkuji. Není zač. Ten už panenko skákával.
Kam jdeme? Já nevím. Asi short. Flashbang? Počkej si na ten, počkej si na smok. Na shortu. Na longu jeden, kurva. Z longu ze dveří tam vyběhl na mě, pozor. Z longu jeden, jo, bacha. Na bečku to dostal, ale nic moc, jako. Jeden je bečko. OK. Jop, defuse. Běží na CT spawn, někdo middle byl jeden, má ho. Zezadu, middle. Pokládej. Middle, a kde jsi byl, Marty? Short. Middle, na short. Tam dá, no. Má ho. Půjde ti short ti půjde. Ano. Single fire, na long range, single fire. Nice. Děkuji. Tak si vleza, vole. A už jsem čekal, až schytám nějaký random headshot. Nice. Potřebuje někdo weapon? To jsem tam nechal já, vole. Kam jdeme? Já bych šel Ačku pořád, proč máme long range zbraně? Pojďme asi short. Počkejte si na smoke a uvidíme. Marty. Sorry. To bylo trochu. Wolfu mi smoke. Nauč se tenhle na short, ten je dobrý. Jo. Pokoukej ho z videí. Ježiš, tak to nepíkuj, počkej se na smoke. Ježiš, to bylo. Já ho skurvil. No, vidíš to? Kurva, jména, ty dáváš killy, dobře ty, a kde je? On ještě no. Vole na longu. To mě posero, nevytekuje, vole. Vytekuje. Vytečoval je. Heky, vole, remove kebab. Z katakomb. Ježíš má rady do long, prosím vás, pokot taky. No je, jeden, ten... je long, jeden je long, jeden je short. Děkuji, toho na shortu mám. Je tam, jsou tam ještě dva. Ještě jeden tam je. To je on, že jen u toho spavnu našeho. Jmena, já nevím kam šel, já vím, že šel buď to long, anebo... Já si saveuju, víš co, já si jdu na short saveovat ten tak, gun. Tak táhni na short a Tomiku, ty to ty čekuj short a jdu na long, škote. Už je pozdě, hráli jsme hodně dneska. Běží Wolfik k táboru. Běžíš hodně vysoko, nezdá se ti? Better and better. Father Grigory. No táhni do pitu. Jo, do pitu. Já už jsem myslel, že řekneš něco jinýho. No ano. Ty tři tečky značí, kolik má Wolfie kve. Půjdeme longem. OK. Jména, ber ten Galileo. Beru, děkuji. Já nemám na gear, takže beru. Pojďme Ačko, long. Dobře. Flabank. To byl flabank, to nebyl smoke, já jsem retard. Dneska už by se nemělo hrát CS:GO, no. Mena, kde se dostal, nebo kde... Ty, on nás propenetroval normálně. Vodkať! Sračko! Ne, on byl zabednou, na rampě. Zabednou. Kurvátor. Tak já na rangeu, vole, nebo ještě vyrangeuje. Long? Jeden je v pitu. To mám blbý, kamaráde. Na shortu ještě jeden buzmen. Furt jenom ten poslední v tom pitu zbývá, jo? Ne, já myslím, že pit jsem dostal právě teď. Pit je dan, jo? Myslím. Není to decoy? To je to decoy, no ale někde bude poblíž retard, jako když je hozený decoy. Ano, někde bude poblíž retard, když je hozený decoy, děkuju. A saveuje v katakombách. Bazerant, saveoval M4. No, nemá nic, vole, díky za zbraň. To nečekal, že budu hantit na bejčku. Na tome, tady máš lepší gun. Pod tebou. Pojďme B do kolo. Pojďme B, kluci. Trolím, ne, ho nemůžu. A tak i zkusím. Dobře, danke, já zkusím teda bejčko, to. Bejčko, no. Mhm. Jo. Proč máme dlouhé zbraně, tak půjdem Bčko. Ten bazržek je krásný. Ale jdou mě dohromady ty červený, ty. Chceš ho, nebo ho máš? What? Mám ho, já jsem ho zobral po tobě, ty jsi ho zahodil tady někde na zem. Smoke, čekáme, jo? Čekáme. Bčko šel jeden. No, tak o to víc čekáme. Tak už to mě nekuřte.
Tak se tady opevníme. Neflashovat, prosím, jsem tam já. Skočil dolů. Tomičku, den, pojď. Mám ho zmrda. Pojďme, hoši, puš. Zabednou. Buzerant. Jsou tady sám, kluci, for ne, jsme, say. Jsme tu, utíkej, stáhni se. Zára. Kde? Říkám, jako sám. Jsme tam všetci, kurva, tak jak jsi tam byl sám. Ježiš, běžte, je ve skulince. Nahoře, byli jsme u tebe všetci, vole, jak jsi tam byl sám, mě řekni. Všetci jsme tam byli, vole. Tahle hra zničí naše přátelství. Já jsem byl ve Firefightu, vy jste zakovali v katech. Vyběhl jsem za tebou hnedka. Ježiš, tak už nefapujte tady a hrajte jsem tam, zabil jsem toho porce za tebou, ty vole, tak co řešíš, byli jsme tam všetci, celý tým, what the fuck. Vy dva moravský bastardi, nechte už toho konečně a hrajte. Hrajem, vole. Víš co, jste poslední. Strajku, jsi poslednější, než je poslední Wolf. Protože hraju dvakrát bez skinu. Přesně. Fuck off. Co tam má skiny, je tam nějaký odřenej na novu, to ti stačí, já naberete. Už ho nemá ekipnutý, sorry, vole. Ježiš, co to tam děláte, věrteši? Oni mě tam pěráme, hážem smoky, no. Vabečko. Protože Strajku, na rozdíl od tebe, tady hrajeme MLG. Teď vyběhne, dostane přeci headshot a bude to. Vabešli. Okej. Okay. Je tam vypo... Jeden, to mě pose, když jsem mu dal headshot, vole. No tak jména, sorry, jednomu jsem dal headku hnedka, druhý mě dal headka. Hezká headka. Pitu jeden. Pitlu? Piči někde, ano. Bacha, v tom pitu M4. Na to seru. A Vipko, na to už neseru. No. Takže plentuju tady, jo? Jo. Pit? Šel pit to, ale pečko. Ty vole! I told you. Marty vpravo v pitu jeden, jo. Pojdeme na shore, na tohle seru! Je na sajtě! Ať ti nedefuzne! Nice. Marty, no. To... Marty... Je položená blbě, Marty. Marty, je položená opačně, tam není, utíkej dopředu. Je nalevo od tý bedny. Propenetruj tu bednu. To nemá šancu. Defuse, no. Fuck. No. Fucking hell, mate. Fucking hell. Máme gun navíc. Jo, aha. Okej, okay, dobrý. Bčko? Jo. Dva Bčko. Okej. Okay. O to víc pushujeme, jako. Mhm. Ale ne přes smoke, jako. To ne, no. Ve spodu budou aspoň dva, pozor. Nechoďte dva katy. Okej. Okay. Bacha na záda. For fuck's sake. Jdete do katy, okej? Okay? Pro fukovo saké. Fajn. A jdeme. Autočekujte. Jeden sajta. Za bednou, za tou prostřední vysokou bednou. Čože, jak jsi vypatrně smoknul, vole, fakt? Retardi. Kdo házal ten smok? Já myslím, že já, ty vole. Ne, ty no, ne. Píča, jsou dead. Já jsem tam sekal o tu spíčenou zeď, protože jsem neviděl ani hovno přes ten smok. Já jsem taky byl zaseknutý, no bohužel. Jsme tam byli dva mena. Krejte někdo z kulinu. Má to šuma. Díky. Dveře, byli dead, dobré. Beru katy, jo? Ne, ty má náš. Aha. Tam jsou dva. Teda jeden, sorry. Je tam. Hezké. Nice, Marty. Kryješ z kulinu? Aha. Okej. Okay. To saveuje asi, pokud není Magor. Jo, tak ale víš co, nikdy nevíš. Jo, to jo. This is madness. This is America. No. Ze mě sraček a možnosti vymrdaných, ano. Kde tě špehuje vláda? Tak. Myslím, že to není pravda, jména, jako... To je pro bezpečnost, aby ty... To je pro vědecké účely, že máš prdeli ten čip zabudovaný hnedka od narození. Přesně. Tě chytnou, Volka, otočí... Ale když nemáš co skrývat, tak se nemáš čeho bát. To není pravda. Ten nejlepší argument, ten nejlepší ale argument. Oni ti musí číst myšlenky, proč co kdyby se ti něco tam zkratovalo? Pochop to, no to ti čtou však, tam se ti to ukládá ten čip, you know? Je AKčko, děkuji. Pojďme short. Dobře. Okay. Marty, máš Pipko? Jo, já ho podržím. Čekni, když tak kolik. Komrad komisár, kurva, co zas? Mám tě idiot. Tříbe. Takže Máčko. No samozřejmě, mena. Už jsem to smouknul, Tome. Martoš, máš jeden mydl, s tebou bojáno. Jeden mydl, vidím. Piči, vypo! Já vidím, jak jsi to smouknul.
Smouknul jsem to, smouknul. Já vidím. On byl centimetr od toho, on už v těch dveřích už. Já vidím. No, vidíš to, přesmouk, taky to nepomohlo. Jmena pod tebou přímo jeden, jo, bacha. To je Střeli tam prdel našemu, umřeš asi. Ta bomba je tak prd na hovno, že bych se z toho... Zabednou, vpravo zabednou je. Tak ho tam nech zhnit, no. Děkuji, a ještě jeden. Hlbnáčku. Jdu si. Šel z pitu, jak když, teď jde middle, na šor. Plánuju na long, jo? OK. A uteč. To dělám vždycky konec konců. Máte málo hápek. Já jdu do pitu, jo? Stryko, máš hezký avatar. Děkuju. Je tvůj konec konců. Takový narcista, vole. Přesně. Smoke ze shortu. Ninja dash. Jde tam. Ze shortu strajku půjdou. Strajky vrahce. Ne, dobrý, má na tu bombu výhled, co blbneš, v pohodě. Vezmi si granáda, vy poprosím tě, Tome, a bude to very good. Jenom zdržu, díkáre, zdržuješ i zdržovačku, normálně. Tome, vem si to vypouš, utíkej, prosím tě, to už nemá šancu ze savenout. Přesně, zdrhej, já to kraju, zdrhej. Kurva. Ano, no to tě tak zabije. Tak jsem nesích vzít vypo, no. Hlavně zkus do toho pitu, skoč do toho pitu, aby tě byl v té sračce. Jo, nice. Kdyby mě zabila ta plechovka ty barvy. Dobrá práce, strajky. Máš hezký avatar mimochodem. Smím dostat Ježiš, drop. Ježiš, fuck bro. Marty, čekni zase, dobře, jo, kolik, dáš info. Ano. Díky, mena, to Atomic má 11 táců, you know. What? Si máš říct? My jsem říkal, můžu dostat, prosím, drop, Tome. Ačko, Bčko? Nevím. Pravda, že Bčko, takže Bčko. Jsme drželi strašně. Žlutý jde, ale Ačko, takže... Já jsem žlutý, já jsem s tebou. Strike je barvoslepej. Nevím kolik, ale na bydlu je jeden. A furt přechází kolem dveří, víš co. Jasný. A zkoušej si tady se nebo nejsem. Já nějak kurvím ten smoke. Na levo, jo, v katakombách na levo. Přímo teďka za rohem vlevo je půzmen jeden. Na shortu je jeden, má moje AKčko. Jeden je na shortu. Kurva. Přímo na tom, napravo, za autem a jeden přímo na tom. Před tebou jména, přímo v těch krabicách, vidíš ho? Přímo tam, děkuju, love you. Pokot. Střel ho, Marty! Full control, my friend, full control. Proto nezastřelil. Full control, my friend, watch my biceps. Jmena a zas! Sorry, vole, ať je tak rovný. Dostaneš ban, vole, jako už to vidím zas, dal mu teďka... Dostaneš bunán! Dal mu tady, vole, zas pravým tlačítkem dumič. Dumič? Jako what the fuck, bro. What the fuck? Vajaru dumič, Marty, dej nám info, jsi na skvělý pozici. Jo. Já dám taky info. Tvoje info nikdo nechce. Jeden. Lumena. Jo, jeden. Kam ale? Jeden B. No to kava si to měl, asi znal, ale B. Asi ne. Hlavně, že nemám vestu koupenu, no dobré. Jeden B, jo. Co kurva kurvím na tom smouku? Máš tam nějakou chybu. Špatně jsi to naprogramoval, Tome. Za schodama na shortu. Říkali jste jeden B, tak pojďte B, for fuck's sake. Je tam Mark. Víš, že je normální, že se splitnej za téčka. Tak aspoň někdo by mohl jsi na to Bčko, lol, tyjo. Tam tak si musíš říct! Zezadu. Nemůžeš si potom spawnu. Začít stěžovat, až když jsi na sajtě. Tak si říkám, stěžuju si... Tichučko, jdeme. To říká tam pravej, ty vole. Kurva. Katy nikdo nekryje, hoši. Katyně? Já půjdu ty Katy. Katy jeden! Zdrchni, prosím! Buzerant. Fuck me! Já jsem totiž jednoho zabil a myslel jsem si, že ten druhý už je done for good, no oni tam byli tři, vole. Piča. Defuse. Motherfucker. Otáfucka, bitches. Pánové, začínáme to kurvit. Potřebuji drop, nemá někdo na drop? Jako ty si dokurvil strajka, když byl u tebe? Ano. Děkuji. Co chceš, Wolfe? Cokoliv, otevřík. Návím si tohle, na to ser. Děkuji, love you. Marty, dej nám info. Dám. Tři B. Nic nebude, ani hovno ti neřeknu jména. Dva B.
Jak odpočítáváš, kým? Co, uděláme to jinak? Dělá zahřezí do pažby, vole. To bych se to je sastrak, trošičku. Okej. Okay. Na mydlu jsem to Star Trek. A potřebuju Star Trek na EVP. Okej, okay, auto na longu je VIPO. No, okay, bylo rychlejší. Menasu na Bčku, je Bčko clear nebo není? Auto je VIPO, bacha, na longu. My nemáme bombu, mena. Já vím, ale já kontroluji to Bčko, jestli se nesplitnuli, tak je ti bazeranti. Bčko je clear, ale nemáme bomben. Jdeme na Ačko. D-bomben. Hele, u auta na longu je VIPO. Okej, okay, hop. Nebo bylo. Oči jako živé, nebo mrtvola? Živé. Tak já ho s tom vygrál. Mě i Martyho. Hop. Prosperuj to radši, ten smog. Ty vole, teďka jsem tak přežil, hovada. Třeba tam fakt je, no. No, je tam, vole. Nech tu, jako for fuck's sake. Ježi... To je... Jenže bomba je na longu. No však já vím, no, tak jdu si ho vodakáčko, ty vole. Hele, strajku? Dali ti k tý myši náhradní pacičky? To se dává ke všemu, mají podpatky. Takový ty gumový, co máš ze spoda na myši, aby to klouzalo dobře. No piča, buzerant, vole, jak tam, když byl v pitu, proč lezl sem ten koko? Aha, on to čekal. Protože zdupal, prosím. Ale piču, prosím tě, že... No piču, prosím tě, vykládaj mi o CS-ku, tě, učně, nauč jak se to hrát, jo. Dobře, tady jména, ty jména zmáčneš Bčko na začátku hry a nakupuješ zbraně a pak jdeš a ráda vyhraješ. Pojďme short. Můžu dostat drop? Ne, není z čeho. To je Bčko, no. Není ekonomika. Short. Ok, Tomíku, co kurvíš? Něco kurvíš, a nevíš co? Na finál jsme teraz. No, to je ono. Tak se mě to líbí. Už jste na sajtě? Mhm. Oh, no já jsem si šel na City pro zbraně, no tam byla MP7. City jeden, utíká na short. Pletí pro short. Dva po City. Maria. Tak! Vy tam obsadíte bombovíště, skáčte tam všichni, vole, get wrecked, vole. To je masakr, fakt. Jo, no tohle bylo hodně blbý na naší straně. Co to jako bylo za play tady toto jako? Bylo na hovno úplně. Všetří na Ačku, OK, Ačko, Cleaver, jenom 4 borci, boom, get wrecked. Nemám hochu, sorry. Můžete někdo smouknout čorta? Sím vás. I'll try my best, jako, ale... Nemusíš tady mým super cool stylem, udělej to jakoliv. Mena, proč se nekoupí aspoň Ingram pro boha? Mám prostě tyka, mám rek, jo. Ale nestačí, kdybys koupil ještě Ingram navíc, třeba když stýpneš, tak po tvé zbyde zbraň pro mě. Pro tebe. Jo. Já myslím, že na tebe strike sere. Dobře, tak jo, umřu dead. Bomba čekejte je, na molotov. Kdo zahodil bombu jen tak... Čekejte na molotov. Mhm. Já vykouřím tady to. No musíme pokusit, nemáme totiž bombu, ale you know. Okay. Půjdou ze shortu, jsou prosím. Jdou ze shortu, dva přes mid, už utíkají, jdou po nás. Jsou dead. To říkám. A jsme v píči. Dva jsou na Ačku. Ty vole. Dva Ačko, sajta. Na longu přímo, no auto kurva tam je. Toto není naše. Mohli bychom začít už prosím hrát, jako já nevím co se děje, ale prostě... No to není good half, jako. To je good half. Můj tým tohle je fafafafafafab, vole, jako. Mena, máme šest... Strajku mocní kurva neser. Máme všetci kolem 10 kg, mena, co chceš, jako, to je docela rozměrné. Vaflínku podesenu na Bčko, jo. Jo, bug has been detected nigga on this server, co to je, pane bože, jako. Ach jo. To udělá tím, že napíše GG, udělá jakoby enter, aby to vypadalo, že to je zpráva ze serveru. Aha. To real. Úplně perfektně mě oblbnul, vole. Wolfo, pojď tam naproti, já půjdu na ty bedničky, jo? Jasné, teďka nás vyraš a jsme v prdeli, vole. Ne, neboj. Rush be no stop. No myslím, že rushují právě, be no stop. Rush be no scope. Nepikuj to! Fuck! Motherfucker. Ticho! Suka, bliať. Pit, nevím kolik. Vem si ten posranej gán. Jdeme to vyhrát, kurva, Tome, tak pojď. Jsou na longu, jo, Wolfíku? Jo, dva. Jo. Píča, to jak to dělají, vole? Šlaš plate za zadama! Vole, buzerám to zvolí. Já se to vyseru, vole. Nice. Okay, máme kolo, nevím jak, ale dobře, no. Že se ta Forda Victory, dobře, vole. Já jsem čekal, že tady to totálně prosereme. Wolfe, je stejná taktika, jo, suka, bliať. To je pičus ten sám, vole, já ho removuju toho kokota, vole. Ta piča nevolá na Sky, vole, máš removu v čuráku, vole, chcípni.
Proč jsi tak šíleně agresivní? Protože ta piča mě zhodila hru, vole. Ačkej, to... koko debilní, vole, dementní. Wolfe, ty bys měl chodit na nějaký terapii agrese. A jde do piče, vole. Jsi retard někdy. Fuck me. Skákání je tak kurevsky těžký občas. Tak jo no, tak nebudeme skákat, hold. Ty vole, na Bčku jsou tři, to jsem nečekal. Ještě dva jsou v těch katách. To je ono, má všechny, snad. Máš radost, vidím. Plnou. Daj, vole. Ať mi to nejzvedám, vole. Vaflíku, neřeš tam hovadiny, pojď se mnou na Bčko, ty nube. Martoš mu nedopře, tyjo, žádný ace. V žádném případě, vole. Realita je krutá. Ano. Ježíš, Wolfe, nepiš tam a hraj videohru. On nepíš, ať víš, že je aktivní, tyjo. Když to slyším, jak to tam ťuká, ťuk, ťuk, ťuk. To je, když ťukáš do klávesnice a hraješ, víš, videohry. To se nedělá. Dobečko, ne vůbec, to dobře. To dělá jenom neslušný lidi. Nube, tyjo. Noob detected, vole, on dá server, vole, kick him. Kluci short? Jdem. To zbyl ty do prdele, já jsem se zlek. To máš za to. 4 short, minimálně 4 short, for fuck's sake. Pojďte jim granáty, ohně, všechno, co máte. Pro fuku vosaké. Ano, pro fuku vosaké. flash ze shortu. Ano, Tomičku, správně ty. To jsem ho tam hodil já, vole, co blbneš. Pojď, dej mu ten motherfucker, na shortu má 12 healthů. Seš mod hard. 12 healthů má. Pojďte mu tam hitchkou, udělá bum. Dokurvěte ho. Sky high, motherfucker, dole. No. Piča, pojď sem, ty kundo. Ten tam už jede, vole. Já jsem v pohodě, díku. Ufíku, jdeme to Bčko, jo? Jo, jdeme. Kurde, nevím. Já z něho nemůžu, vole. A vy podík, vole. Nechtěl jsem, ale dobře, vole. Vy mi, vole. Protože, no, ve to aspoň na mě, já se tady díky. Socko jedno. On to zežere hodně tam z gun na zem, tyjo. Tohle se vyser, Wolfe, ať máme nějaký element překvapení. Dobře. Fuck! Zatím hlasím B čisté. Ačko taky, tyjo. Negativ. Oh, what the fuck, kontakt, pič, a smokuju se, já jsem ninja. Short, nevím kolik. Máme bombu na shortu, máme bombu. CT1. Už je dole? Jo, půjde. Flashbang, Tome, hop. Short nevidíme to zahuleno. Nice. Viděl jsi to, ty vole, přes tu teď, jak se to odrazilo? Jsi žákačko? Jsem prakticky dead, to je jedno, jsem tam dole. Zasraná tráva, kdyby to nekuřili, to je kterýk moc, jo. Tome, na shortu jeden. Já vím, já jsem skoro dead. Ty piču, já taky, vole. Někdo mě podpálil právě. Tomík. Na longu? Já chci pro. What the fuck, za co? Já nevím, já zrovna panikařím. Aha. Nech mě tady v mým momentu short, paniky. Short for fuck's sake, posledně short, reteši. Neotočíš, kamarády. Mám tady, vole, ten, jak jste mu říkalo, stopping battalion, na co to bylo? Blocking detachment, tak to je. Tak, jo. Já jsem blocking detachment tady, vole. Sky high, motherfucker. Na Tomíčku, tady sky máš Skyrim. Sky fucking high! Co? Tomíčku, dík. Aha, to byl Tomíček, vole, jako... Ty jsi ten druhý, jo. Se někdo tag, já totiž nechci, já si koupím USPčko za peníze, vole. Tak, za 200 jsem si koupil nové USPčko. To je retard, zapte ho někdo. Okej. Okay. What? Až je to smokuju, vole. Dobře, vole, dobře mě nemáčí, vole. Do Bčko mimochodem, jo? A dojď do prdele všetci. Kurva. Zapte ho někdo, boom headshot, vole. Ale já jsem ještě házal ten smokeman a to byla kde přítel před branou, víš, tak skákali přes tu pevnost. Piča, teda tu propast, vole, pevnost, propast, jmena Junou, to je skoro jak já, vole. Same. I believe I can fly. Na shortu, ty slepče. Jo, aha, to není to míček, to je tak debilní I avatar. I can touch the sky. Můžeš mě tačnout můj sky high, vole, mrako, okay. Sky high. Jmena auto, kurvu, chceš? Nechci, děkuji. A chceš aspoň kurvu? Ne, děkuji. Má tebe už. To už někdo měl, tyjo, tady z našeho. Víš co, jdi do prdele, vole. Tak teďka stal do živého důst, babíš, vole. Babíš, to byla kurva. Ne, to je pořád.
Já jsem si to nechal zjistit, vole, žádná herečka, kurva je to. Teďka dostane on ban, jako my máme nekonečně to smurfu, jo, jako. Koupíme další, víš co, 6 hodin, no, budeme levelovat třetí rank. No ano, 6 hodin bude papovat oleandry tam, ne, vole. Wolfe, přestaň to kurva papovat tam. Dobře, tak víš co tady na. Dáváš o nás vědět, ty debile. Tak dívej, já tě tam zase kamuju. Jsou tak, tam, vole. Jsou tam někde. Ty koko, on to penetruje, trefuje se do mě. Trefuje, mám 20 healthů, vole. Ještě jsme neměli kontakt s nepřítelem, už mám 60 hápek. Mu bohu, že tě zabiju. To je v pořádku, Tome. Přístaj bohu i oleandru svatému, amen, lol, vole. Ačko, ocasi, ačko. Kde ty ocase? Ty ocasu? Přesně ty ocasu, vole. Ocasi. Kosnu ti špičku a bude, vole. Kromě nějaký longu, prdele. Longer, to je ten v KFC, ne? Takový je vlevo, ten tamka. Ježíš, Wolfe. Jo, já vím, ty nemáš rád kuřata, sorry, vole. No, nemám rád tebe hlavně. Rateši, get him. Pičo, vole. Na longu. Pičo. Ježišmarja. Jenom nějak koukáš mena na. A najednou jsou všichni mrtví. Mena 50 ve dvou hitech jsem mu dal. Sorry, vole. Jenom. Zabil mě, píča. Sorry. Co mám ještě udělat? Drop, prosím. Neposrat to. OK, umřel jsem, no. Promiň, no, mezi posral z toho, Hawkinsi, posral mezi, to. Mezi posledníma jsem zařval, you know? Posral z to. Děkuju, děkuju, posral jsem to, jsou největší. Úplně to skurvil, prohrál jsem ano, všechny zápasy. Přesně tak, strašné, vole, stydím se. Ježíš, děli ty debile, pojď na bejčko a nemel. Co ty mě dáváš, ty si nějaký tady, vole, nigga bitch, nebo co jako? Nigga bitch. Wolfe, jestli nepřestane s těma nejdama na tom bejčku. Tak já se neprozradím, dobře. Ježíš. Dej mi to, prosím, ačko. Prosím, zabijte ho někdo. To udělá nepřítel, neboj. Prosím. Javol. Short. My jsme CTčka, že? Ježiš, you don't say. Jenom potvrzuju lokaci, you know. Pánové. Ano, shoot me, bitch. Jsou na longu, pozor na to. By the way, jo, kdyby někoho to zajímalo. Dím dozad. Ty vole, já mám jeden health, já mám jeden health, ty kokot. Vipko? Další Vipko, Vipko na longu, poslední, zapte ho. Děkuji. Má tecku, děkuji. Nice. Padl. Manecky. Kdybych se nadpadl, zabalte mé čelo do vlajky s českým lvem. Ať žer. Ty vole, zabalím tě do pytla a zakopu tě někam hluboko do lesa. Zabalíš mě okay. Do pytlíku? Ok, pytlíčky, mám to já rád. Z veselé papírky, to taky zbožňuju. Pytlíkový čaj? Ano, porcovaný, děkuji. 32 korun Tesco. Wolfe, líbí se ti moje zlatá plaketka? Dík. Úplně, Tome, kdybych mohl, tak si ji vezmu za muže. Okay. Už máš strike, ale okej, okay. Prostě, můžeš já jsem konvertoval vole, k tomu, ke kebabu, vole. Já jsem omlem zahodil svůj gun. Ty jsi imbecil, vole, opravdu, zastřel se. Já jsem, Wolfe, hodně tvůj gun a vem si můj gun. A hop. Ale to je malý gun, jak chci velký a gun. Já nemám velký gun, teď nemám žádný gun, vole. Ježišmarja. To je komunikace, short, kluci, short. Ježiš, Tome, sorry. Hodil jsem flashbang do zdi, omlouvám se. Wolfe, zdechni. Děkuju, Lavol. Komunikace přátelská. Mena, já jsem přátelská komunikace, přesně tady. Ale seru strajku. Short, ok, granát. Boom, headshot. You have been headshotted. Sniping is a good job, mate. Vidíš, na shortu nikdo není. Já vím, já jsem tě... Wow, to jsem já, vy debilové. Oši, poslouchejte mě, jsou ve dveřách na longu, za kempení. Ve těch ty velkých dveřách, nášte tam granáty a umřou všichni. Vidíš to, jo? Jenom granát tam hoď. Umřeš jinak, mají tam vipa. Vygranátujte to, prosím. Jsou tam úplně stack. What? No, proč mě na nikdo nešel z vás dozadu, jako ale vy oleandři. Vy mi oleandři, vole. Mí oleandři mi naslouchají. Škoda oleander. To říkal ne, to je na Karel čtvrtý, myslím. Se mi líbí, jak všichni jsme na zasraném longu a nikdo nekryje tu sajtu, to je dobrý. To je dobrá já taktika, vím, která nám zajistí výhru. Ach, believe I can fly. I believe Wolf is ideal. I believe I can fly. Na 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 na. Mena sama zase deprese, nevíš proč? Nezvedáš mu hovor. To je z toho, že zvedem uvnul, ty asi. Jsem mu seřval jako jak malého kokota, ty vole, co se hnedka uráží, vole, tak jako... Že je Mena jako... Protože jsi moc výbušnej, ty debile. Zase remove všechny, vole, z friendlistu, vole. A za týden zás, vole. A za týden zás, vole. XDLO, vole, uplate kap, ty. U tebe uplatil mě, ne, vole, mě dluží prachy ještě. Jak to, kolik ti dluží, ty? Jsem mu přijel matku, 2 litry, vole. Bude v katách. Pokryj katy. Někdo defuse bombu, zabijte ho. Martošu, ty katy nebyly tvoje vůbec, teda, ale synu. Jmena klid, prosím tě, synu, otče. I duchu svatý. Knife, knife, headshot. Dáme ještě, ne? Ať máme, máme smurf a bandony. Strajka to nepustí. Já jsem kripl, ano, však už mám půl hodinu dávno, když, vole. My se tady s tím, 38 minut se v tomto zápase jebeme, tak dobré, myslím, vole.
I believe, já už se teďka, tuchu, od tohoto kola se začínám moši snažit, kolik to je 15-8, do prdele. Bullshit, vole, bullshit. Ne, jména, fakt teďka jdu tomu takticky, jo, žádné flashbangy nenám se ani vidět, teď budu úplně ninja, tichučko. Já doufám, že tě sundá to vypo. Tej díkoj, vole. Já tak strašně doufám, že tě sundá to vypo. Metek, vole. Teď se tam je tady za kempím a tichučko, jo, a jenom kempím, vole, dívej na to. Tichučko. Já ho zabiju, já ho zabiju, jména ty to nekurím, ale teďka to načne házet hovna on. Short, bomba short, pojďte sem okamžitě. Coming, synu. I'm coming, I can't stop coming, Tome. Wolfe, hlavně tichučko, jo? Je to EVP. Já ho zabiju, toho má mrda. Oleandře! Děkuji. Jména 98 ve dvou hitech jsem tomu buzerantovi dal, teda bazerantovi. Já už do ty pistole nemám ammo. Umřeš, no. Co se dá dělat, vole? No to ti seru. To s dobrým editorem a natáčel s dobré vydáme na short. Short! Short je na shortu, ty debile. Mene křič na něho. Oh, co to bylo za sračku? Vole, co? Mena, what was that knife, vole, pojď. To je tvůj kill. A pojď. Nice. Hello, son! A mena, pojďme, mena, pravou yes. rukou. Fap, fap, fap. Hoši, ty vole, dva apranky, jména dva apranky za tuto hru, vole. Nezaslouží si ani jeden z nich. Děkuju. Double AK, double AK, double AK, double AK. Tuce, tuce, meďa, běďa, tuce, tuce, Martošu, ale to akáčku si nezasloužíš, na to tě vytáhnul. Tuce, na jahody, tuce, nebyli tam, tuce, what? Já si... Koukej, kolik měli akáček. Double AK, double AK. Píča, aprank, vole, hoši, to už cítím, už to bude, už je to hro.